Teď vlastně v neděli vás čeká poslední zápas letošního roku venku. Budete hrát v Mladé Boleslavi, takže jaká jsou očekávání o tohleto utkání? Tak uh, chceme konečně získat nějaký body venku, což musíme získat už nějaké a doufám, že se nám to povede. Ty jsi tady vlastně nebyl v té době, kdy Budějovice naposledy vyhráli venku, že to zhruba téměř dva roky a bylo to právě v Mladé Boleslavi, tak by to nebylo vůbec špatné zopakovat. No nebylo by to špatné, trenér to říkal, že to bylo akurát tohle, že by se to stalo v Mladé Boleslavi a tak chceme to zopakovat. No. Jaký tým podle tebe má Mladá Boleslav? Tak já jsem teď na ně koukal ten poslední zápas a jsou hodně dobří, jsou hlavně vepředu a ale dá se s nima hrát, podle mě, tak aspoň ten bod bychom tam mohli uhrát. Mm -hmm. Opory toho týmu, on je v podstatě takový zvláštní, způsob způsobem poskládaný, protože třeba v útoku hraje jak Marek Kulič, tak i mladý Chramosta. No, tak uh, vidím, co jsem viděl jako v zápasech, tak jim to docela spolu sedí, jako rozumějí si, a, ale oni mají i dobrou, jako ten střed pole, i tu obranu, ale jako v útoku jsou dost nepříjemní. Mm -hmm. Co vy, pomohlo vám třeba to poslední vítězství se Šiškovem psychicky? Tak určitě je tam lepší v kabině nálada a máme takový, jsme víc nažavený do tohle toho utkání teď a fakt se pokusíme něco uhrát i tam. Je nějaký plán ještě v těch posledních dvou utkáních, kolik byste měli uhrát bodu, aby to přece jenom bylo lepší, to výchozí postavení pro jaro? <laughs> tak plán, plán není, ale chceme získat aspoň bod v Boleslavi a na 100% musíme vyhrát doma s Duklou. Očekává se, ty už se o tom mluvili, se vrátím k tomu zápasu Mladý Boleslavy, že tam bude mít obrana daleko víc práce samozřejmě než doma, třeba se Žižkovem. Takže z tohoto důvodu asi si zahrajete víc? No, tak uvidíme, jak to dopadne. No.